Spirit 29 ASL je dámským 29-palcovým modelem se specificky tvarovaným rámem s prohnutou horní rámovou trubkou, vnitřním vedením a v zadní stavbě bezpečně schovanou brzdou. Doplňuje ho vzduchová vidlice RST Aerial 29 TRL s dálkovým zamykáním z řídítek pro její komfortní ovládání. Novinkou jsou zde kliky pouze s dvěma převodníky 36-22 zubů a sideswing přesmykačem. Vzadu pak pastorky na kazetě mění přehazovačka Shimano Alivio. I zde najdeme námi redesignované sedlo, konkrétně dámský model Fenix. Kategorii kol MTB 29 ASL doplňují ještě modely Context 29 ASL, Instinct 29 ASL, Traction 29 ASL, Solution 29 ASL a Impulse 29 ASL. Podrobnější specifikace a další informace k jednotlivým modelům najdete na našich webových stránkách.